Mňauky, mňauky. Jak slyšíte, jak asi vidíte, tak podmínky stále k nahrávání videí mám naprosto otřesný a jako nemám moc dobrou náladu, no. Asi nemá smysl tady na vás něco hrát. Já jsem si teď dávala 14 dní pauzu a měla jsem videa předtočený a fakt jsem se modlila za to, aby za těch 14 dní se ta situace zlepšila na nahrávání, ale celý den jsme doma v izolaci, já s dětma, a celý den nám takhle před oknem prostě tady bakr a celý den nám tady furt hrabou do země už 3 měsíce. Soused ten vrtal teďka přímo, jsem nemohla prostě fakt natáčet, protože nám vrtali přímo v té stěně, kterou máme společnou se sousedem. Takže jsme tady seděli a celý den nám tady vrtala vrtačka, jak kdyby vám to vrtala do hlavy, bylo to fakt šílený. Teď tam mají už jenom nějaký práce, kdy kopou prostě a mlátěj do zdí, ale jsem s nima domluvená, že mlátěj dopoledne a teď už to jenom odnáší, takže to není slyšet, ale s tou stavbou venku prostě nemůžu nic dělat. Jedou celý dny a přijde mi, že nevím, že je to fakt nějaký blbej vtip. Nejsem ani dneska nalíčená, fakt jsem neměla náladu vůbec na nic. Ale už jsem potřebovala něco natočit, protože vydávám videa 2x týdně. No a to je to, o čem jsem s váma chtěla mluvit, protože poslední teda od Vánoc hlavně jsem z toho úplně zdeptaná z té situace tady, z těch staveb kolem nás a ztrácím hodně drive na natáčení videí. Prostě netěším se na to, protože v těchto podmínkách je to fakt nepříjemný a je taky bizár natáčet nějaký relaxační videa s tímhletím podkresem a je vidět ani, že vám se to nelíbí, protože hrozně klesla, všechny moje čísla totálně klesly a mě to mrzí, ale nemůžu tu situaci jinak vyřešit. Teďka prostě v té izolaci, v covidový, tak nemám kam jít, kam dát děti. Sedím doma a musím to tady vydržet s tou stavbou, takže ne, že bych přestala natáčet, to nechci to jakoby vzdát, i když už jste psali hodně taky do komentářů, že se na to nevybodnu. A já jsem tam psala, že mi to líto, ale že úplně nechci přestat natáčet, když jako tady je hluk a začít třeba až za 3 měsíce, až teda milostivě přestanou tady vrtat. Je to úplně na palici. A každopádně jsem si říkala, že prostě od začátku dubna, takže bych začala natáčet jenom jedno video týdně, abych si trošku ulevila od prostě toho, abych si úplně nezanusila to natáčení pro vás, protože když se to zadaří, tak mám z toho strašnou radost a strašně dobrý pocit, ale teď mám fakt chuť prostě ten mikrofon vyhodit z okna a totálně se na to vybodnout. Ty podmínky jsou prostě příšerný a mrzí mě to. Prostě jinak to nejde vymyslet. Sedím v malém bytě s dětma a kolem mě se děje tohle. Teď přestali, vidíte, to je znamení. No a je vidět, jak jsou z toho všichni zdeptaný tady v okolí sousedi, protože pořád vždycky vidím, jak třeba svítí sluníčko, je krásně. Mají otevřený okna a když začne ta stavba v 7 ráno, tak oni mají takový jako díry, kde nic nedělají a v tu chvíli se otevřou ty okna a jakmile začnou zase vrtat, tak se to zase zavře. A nutno podotknout, že teďka jedou už i o víkendech, takže opravdu není chvilka klidu. A čekám, kdy se ten obrovský bakr prostě propadne do země, kterou už 150krát udělal do ní díru, zasypal jí a znovu se vrátil o kousek dál. Vůbec tomu nerozumím, co se tady prostě děje. No, dobrý, takže to hlavní stěžení sdělení bylo, že bych začala natáčet jenom jedno video týdně. A uvidíme, jak by to šlo dál.
dám prostě měsíc pauzu, nebo já nevím. A zrovna paní otevřela okno. Tamhle taky, jakmile přestanou vrtat, tak všichni otvírají okna, aby se aspoň, no, čerstvý vzduch, to se nedá říct, protože ta stavba víří hroznýho prachu. Ale to je jedno. No, takže to je asi to zásadní sdělení, co jsem vám chtěla říct, co mi leží na srdci. Protože je to spíš jako mučení něco natáčet v těchto podmínkách. A pak vždycky mrzí, jak to hrozně pokazí to video. Takže tak, no. Opravdu to nejde jinak vymyslet. Často mi píšete, a jdu třeba natáčet k sousedům nebo k někomu, ale já jsem teď prostě opravdu, my dodržujeme všechna opatření, jsme doma s dětma, když někam jdeme, tak se všem vyhýbáme, děláme si stále antigenní testy, jo, chodíme do přírody na výlety, ale držíme se našeho okresu samozřejmě, tak jak je to v nařízeních, nosíme respirátory a opravdu se, jako já to teď nechci chytit tu nemoc, když už jsem ji nechytla doteď a chci držet ty opatření a prostě nepůjdu někam k sousedům nebo k babičce mojí nebo k někomu natáčet do bytu video, jo, za to mi to prostě nestojí, je to, jakoby rozumíme si, nechci to porušovat a neměla bych kam dát děti a podobně. Prostě opravdu to nejde jinak vyřešit. A děti, slyším je v pozadí, jak tam křičejí. No. A takže to je ta smutnější část videa. Ale ještě uvidíme, jak se to vyvrbí. Kdyby zázrakem ta stavba tady skončila, tak třeba budu natáčet dvě videa stále. Ale v tuhle chvíli je to pro mě fakt, jako už jsem jako na dně svých sil. No, takže tak. No. A co jsem vám ještě chtěla říct? Vůbec nevím už. A začala jsem cvičit a běhat. A já jsem si to říkala už jako takový předsevzetí v tom videu novoročním. A opravdu mě to nakoplo, jak začaly být hezký dny. A hlavně čím jsem taky zavřenější doma, tak se prostě seberu a jdu si na půl hodiny zaběhat do parku s respirátorem a pak doma cvičím a snažím se každý den a udělala jsem si takový režim, takový rituály doma, abych se úplně nespláznila. Do toho mám docela dost práce, protože tím, jak už jsme v tom covidovém režimu docela dlouho, ten rok tady s tím bojujem, tak se všichni lidi kolem, který souvisejí s mojí prací, nějak zorientovali a naučili se si pracovat i v té situaci online. Ne, teda možná víte, že já pracuju, že mám školičku plavání s dětmi, to samozřejmě neplaveme, nemáme plavání s dětmi, to v podstatě jako krachuje, to je v podstatě v háji, ale já jsem vystudovaná architektka, takže dělám různý studie rekonstrukcí, studie interiérů a konzultujeme vlastně online s klientama a jakoby je to docela, jakoby jde se tomu přizpůsobit, není to nic šíleného. Takže mám docela hodně práce, což je fajn. Jsem zase ráda, že jsem se trošku vrátila ke svému vystudovanému oboru, i když mi to plavání strašně chybí. No, to je to na prd, protože si vůbec nemůžu představit, že se ten svět vrátí do těch původních kolejí, že půjdu do práce si zaplavat, že si zajdu k Mekáči na hamburger, pak si zajdu, já nevím, vyzvednu děti svobodně ve školce a ve škole, že tam jako půjdu do té budovy, protože to je zakázaný teďka u nás, teda teďka je situace, že se vůbec děti nechodí do školy a do školky, ale když se tam chodilo, tak my jsme nesměli dovnitř a děti jsme vyzvedávali v podstatě jenom jako by děti mladí dveřma, pardon. To je ta situace moje. A vyzvedávali jsme jenom přes takový rozhlas. Vůbec jsme nesměli do té budovy. Vůbec pořádně neznám jakoby rodiny těch ostatních dětí mýho syna, protože vůbec nebyly žádný třídní schůzky osobní. Neviděla jsem se s nikým, takže je to takový fakt zvláštní pro mě člověka, který je hodně extrovertní a společenský, tak jakoby na jednu stranu se snažím opravdu si užívat tu situaci, že jsem doma, jo, hledám věci, jako jak víte, tak jsem začala natáčet loni na jaře kvůli covidový karanténě.
zrušili jarňáky s dětma, jo, že jsme měli někam jet a jsou to takové věci, na které se těšíte, které my pravidelně opakujeme. Každý rok jezdíme se stejnýma partičkama, všecko se to prostě zrušilo. A je takový zvláštní ty lidi nevidět, jenom se s nima psát, volat. Než byl ten totální lockdown, tak jsme třeba šli do stromovky nebo do parku někam se projít. Ale nevím, je to opravdu padlý na hlavu celý už. Nedivím se. Slyšela jsem, že jsou předspaný psychiatrický léčebny. A prostě i dopadá to úplně na nás, na všechny. Takže já to řeším tak, že se doma dělám takový režim, no. Kdy prostě ráno vstanu v nějaký pravidelný čas, cvičím, vařím, prostě rozplánuju si to, který hodiny budu pracovat. I pro děti, kdy se budou děti učit, kdy budeme ven. Že si večer pustíme nějaký film, jo, takový jako maličkosti, z kterých se radujem. No, takže tak, já jsem dneska měla radost, že jsem si umyla vlasy. Zimním opravdu.
oblečení, když jsme někam jeli. Najednou jako cítím, že ty lyžařský kalhoty zimní. Už mě trošku tlačí ten knoflíček, jo. Jo, prostě asi ženský, i chlapi, nevím, jak to máte. Prostě najednou cítíte, že jako něco tam jako je navíc, jo, že vás to tlačí, že to cítíte najednou, že jako ten rozpon toho trička je nějak jako užší. Takže jako už jsem trošku jako větřila, že tam něco jako je, že tam něco jako přibylo. Takže jsem se k tomu chvíli odhodlávala, ale byl to taky moje předsevzetí pro tenhle rok a hodně mě nakopla Linda a Summer, jestli se díváš, tak tě moc zdravím, která právě fantasticky zhoubla, vypadá perfektně, dala se do formy a natočila o tom nedávno video a já ji taky sleduju na Instagramu a jakoby hodně mě to prostě mě to potěšilo, že někdo taky takhle jako maká, takže jsem začala taky trošku víc makat, i jsem si s Lindou psala a inspirovala jsem se nějakýma jejíma videama, nebo takhle, ona doporučovala workouty jedný, co ještě trenérky prostě jedný cvičitelky, takže jsem taky pár videí zkoušela podle ní doma. Pak jsem si hledala nějaký tričky, jak běhat, protože já jsem běhala, ale je to tak 12 let zpátky, tak jsem docela hodně běhala. Takže ono zase začít není zase taková legrace k tomu. Já jsem prostě silný astmatik, to víte. A ono, i ten běh má svoje pravidla, abyste běželi zdravě. Jakoby nejen pro vaše svaly, držení těla, ale i proto, abyste správně spalovali cukr a špek. A nespalovali jste svaly, jo, abyste si neničili tělo, abyste, jakoby, musíte si vypočítat nějaký svoje maximum tepové frekvence a pomalu to tělo na to trénovat, abyste si udrželi nízko tepovku, abyste si prostě to tělo nezrakvili. Takže jsem poslouchala taky nějaký podcasty a povídání o běhání. Každopádně já běhám jako malinkatý trasy, třeba 3,5 kilometru, jo, prostě takový maličký, pomalu strašně běhám. Někdy se normálně zastavím, jako jdu, přecházím takový ten indiánský běh, že chůze běh. Taky jsem vytáhla inline brusle. Je pravda, že v tomhletom počasí krásném to úplně vybízí. Ještě k tomu, když jsem teda doma zavřená, takže popadnu děti, oni si vezmou kola, odrážela, já si vezmu brusle a jdeme prostě do parku si zasportovat. Jediný, co mě teda šíleně prdí, co mě štve, tak jakoby rozumím tomu lockdownu, už jsem zmiňovala, že chci ty opatření dodržovat, ale v Praze je to strašně náročný v tom, že nám tady zavřeli dětské hřiště, což chápu. Já si vezmu respirátor, dětem dám látkové roušky. Moje děti, zvlášť ten menší 3letý syn, ten si pořád na tu roušku žáhá. Podle mě to není pro ní vůbec hygienický, ani všeobecně. Je to čoňančina, sanitka. Ale dobře, dodržujeme to tak, jak se to má a jdeme ven. Teďka jedeme na tom kole, na bruslích, na odrážedle, spotíme se, špatně se nám v tom dýchá, tak si to třeba sundáme. Ale blbý je, že v Praze, když jdete tady do parku, tak všichni tam jsou. Prostě zvlášť o víkendu, když svítí sluníčko, všichni jsou v tom parku. A 99% lidí teda nemá respirátor ani roušku. Já jsem četla, že v parku to mít nemusíte, pokud teda dodržujete ty rozestupy 2 metry, ale lidi to nedodržujou. Jezdí prostě kolem sebe na bruslích, na kole. Jakoby je to těžký. Jako, já sama nevím furt, jaký na to mít názor. Nemyslím si, že bych chytla covid, když kolem mě někdo projede na kole, nebo já kolem někoho na bruslích, když tam někdo jde procházkou za tu setinu vteřiny, kdy ho minu. Já stejně dělám to, že se snažím hodně těm lidem jakoby vyjebat obloukem, ale jedu s dětma. Mám dvě malé děti a jsou tam stejný přesně maminky s dětma. I starý lidi, i mladí lidi, prostě bez dětí. A někdo má vysoký ten výkon, takže jde rychle, někdo jde pomalu. Někdo běží, někdo jede na kole, někdo jede na bruslích, takže všichni se tam tak jako míjej v tom parku
dopoledních cestách, jo. Takže proto jako mám z toho takový nepříjemný trošku pocit, no, že to je takový jako na prd, jo. Já se snažím jezdit v respirátoru, děti mám v těch rouškách, ale jsou chvilky, kdy si to prostě sundáme, aby jsme se vydechli. Protože to je nechutný prostě. Já jim taky ty roušky a ten respirátor si často měním. No a chtěla jsem vám doporučit ještě respirátory. Já jsem slyšela takový příšerný podcast o tom, jak je obrovský biznis s respirátorama a o tom, jak většina respirátorů, který vy si koupíte, nemají správnou certifikaci a jsou úplně na hovínko. Takže na tohle, jestli vás tohle zajímá, což by vás mělo zajímat. Zvláště, když třeba kupujete respirátory pro svoji rodinu, pro babičky, pro dědečky, prababičky a podobně, tak dejte na to pozor, takový ty jakoby respirátory u Vietnamců, to vůbec nemá smysl kupovat, to je prostě plastová náhražka, která vůbec nesplňuje tu správnou certifikaci pro Evropskou unii. Často jsou tam ty podvody, že ty respirátory mají certifikaci třeba pro Turecko nebo pro Egypt, který vůbec ale nesplňují to, co jako my potřebujeme proti tomu covidu. Ten respirátor by měl opravdu sedět na obličeji, měl by se jako hýbat s vaším výdechem a nádechem a měl by perfektně těsnit. Prostě když už to teda kupujeme, je to jednorázová věc, má nás to chránit navzájem, tak zkuste se na to dát bacha. Já jsem byla opravdu jako v šoku, když jsem to slyšela, že dělali nějaký testy a zjistili, že prostě více jak půlka těch respirátorů, který se dají koupit, jsou prostě naprostý žunty. A ještě jsou v tom nějaký chemikálie, špatný lepidla, který vás v podstatě můžou otravovat. Prostě otřesný. Takže já jsem vám chtěla doporučit respirátory české značky Good Mask. Dobrá maska. Good Mask. Stojí od 29 korun do 39. Dají se kupovat různý balení. Takový ty jejich klasický bílý, ty nejlevnější, ty sedí i dětem. Aspoň mně to tak přijde, že to docela synovi sedí 7letýmu. A jsou, opravdu mi přijde jako hodně prodyšný a zvládnou v nich i běhat. Jakoby jde to. Pak mají takový ještě barevný, jo, to se mi zas líbí třeba k oblečení, že mají všechny možné barvy. Zářivě žlutý, oranžový, růžový, zelený, tmavě modrý, světle modrý, světle zelený. Jo, opravdu nádherný sytý barvy. Ale bacha na to, ty barevný jsou takový tužší a víc jakoby izolujou, míň jakoby pouští ten vzduch. Ta certifikace toho materiálu by měla být podobná, ta ochrana, ale přívětivější jsou ty klasický bílý. A je to prostě česká značka, má veškerý správný certifikace a většina mýho okolí ty masky má tyhle ty. A všichni je chválíme, strašně perfektně sedí, mají rychlý dodání, chová se ta firma slušně a ještě podpoříte českou značku, takže to vám můžu jen doporučit. A další vychytávku, kterou mám, kterou jsem pořídila, tak je teď já všichni tak to správně jmenuje sterilizátor na roušky. My jsme to koupili v nějakém výprodeji, takže za 500 korun a úplně jakoby se nejsem furt jistá, jestli je to kvalitní stroj, přístroj. Je to taková krabička úzká, asi takhle veliká, takhle vysoká, takový obdélník a vy do toho vlastně dáte respirátor nebo roušku, ten respirátor otočíte na ruby, vložíte ji dovnitř, zaklapnete, smáčknete tlačítko, připojíte to do elektřiny a ono to má prostě sterilizační účinky, vypije to ty bakterie. A my máme teda sterilizátor, který je založený na UV lampách, UV svícení. My třeba máme i v bazénech právě UV lampy, které vlastně vysvěcujou, zabíjejí ty bakterie, takže já téhle technologii docela hodně věřím. Je ekologická, je, jak to říct, neagresivní a velmi účinná. Takže vy to do té krabičky dáte, zapnete to a trvá to 5 minut, ono to začne vevnitř svítit a vysvítí to tu roušku a nebo ten respirátor. Pak ho vyndáte, jo, dáte si ho na nějaký čistý vzdušný místo a týden byste ho neměli používat i po té sterilizaci. Četla jsem od nějakého odborníka, že
světle, aby to bylo. A že ho můžete znovu takhle použít, ale slyšela jsem, že takhle ho máte použít maximálně 5x. Takže jakoby 5 týdnů, jo, 5 dnů po týdnu. A pak už je většinou tak prodejchaný, provlhlej, že ho nedoporučuju používat znovu. Takže my máme ještě ten sterilizátor a tím ty respirátory teda ošetřujeme a čistíme, aby jsme trošku ušetřili, protože když se to člověk vezme, že by to opravdu měl po každý vyhodit, tak je to i neekologický, tak i úplně šíleně finančně náročný. Takže to vám můžu doporučit, koukla jsem, že na Alzích mají hromady typů těch sterilizátorů, ale pohybují se třeba do 2000, není to tak malevná investice. My to koupili naší rodině a uvažuji, že to koupím právě i rodičům, aby to měli taky, protože mi to přijde docela šikovný. No a třeba naše známá kamarádka dělá prostě zdravotní sestřičku a očkuje proti covidu. A ta třeba říkala, že se to dá i ostříkat nějakým alkoholem, jo, rozprašovač, alkohol, ostříkáte to a necháte to ležet, aby to vyčpělo a ono se to jakoby zase jakoby tímhle dezinfikuje. Takže jsou určitě různý metody, jak na to přijít. No, tohle video bude hodně zvláštní. Nebude tak pozitivní jako jindy. No ale chtěla jsem vám strašně poděkovat za obrovský ohlasy na Foukanou hairstylistku. A chtěla jsem vám poděkovat i za to, že jste mě k tomuhle videu nakopli, protože hrozně často jste psali pod make-up artistku, že byste chtěli pokračování právě kadeřnici. Takže mě by to asi normálně nenapadlo. Takže úplně skvělý. Já úplně náhodně jsem si říkala, tak co budu natáčet zítra. Ležela jsem ve vaně a řekla jsem si, dobrý, tak bych mohla udělat roleplay tu kadeřnici. A zkoušela jsem si jakoby hrát tu atmosféru, tu náladu jako hodný kadeřnice a pak mi do toho nějak intuitivně, náhodně vlídly právě takový ty jakoby takový ty prostě narážky na takový ty jakoby nafrněný lidi, jo, takový to chování prostě pitomý. Takže jsem si řekla, to je skvělý nápad, protože ta hairstylistka bude prostě nafrněná, bude nafoukaná, bude úplně mimo. A hrozně mě to bavilo. A musela jsem se před tím hodně vychechtat. Asi 3x jsem si to přehrávala v duchu, co tam vlastně dám za prvky, jaký, co tam prostě jenom zapojím za frky. Ale pak jsem už improvizovala při natáčení a natočila jsem to na první dobrou. A snad tam není ani strych, nebo jo, něco tam bylo, něco, že mi upadlo, nebo tak. Ale strašnou radost jsem z toho měla a mám radost, že se to tak líbí i vám. A hodně jsem se i inspirovala příběhem jedné mojí kamarádky, která nám vyprávěla právě o holce, kterou mají někde ji prostě potkává, je to někdo jako, nevím, ne přímo kamarádka, ale někdo, koho prostě zná. A ta holka se velmi takhle jako podobně chová, jako ta hairstylistka. A hrozně nás to s kamarádkama pobavilo, když nám právě ta naše kamarádka přehrávala, jak ona mluví, ta holka, jak právě si pořád stěžuje, že nemůže nic sehnat na svou krásnou postavu a jak ji všichni právě palej, jo, že i pošťák jí palí, jo, a přitom ta holka vypadá úplně normálně, není to žádná top modelka, ale má prostě obrovský ego a obrovský sebevědomí, takže jsem se tím hodně inspirovala. Takže to je jen tak pro vysvětlení, jestli jste to neviděli, tak si to pustíte. Tak a to už bude pro tohle video všechno a na další video možná, nevím jestli víte, ale posílala jsem pohled Livy ASMR Livce a natáčela jsem, jak jsem ten pohled malovala, ten pohled Livce opravdu došel, posílala mi fotku, takže jsem měla radost a psala mi Vendy ASMR,
jestli byste nechtěli zkusit ASMR. Je to takový ten oblíbený formát, kdy vy natočíte ASMR, třeba minutový ASMR, pošlete mi ho a já ty videa budu pouštět, udělám z toho video a budu to komentovat. Takže kdybyste chtěli, napište, jestli vás něco takového zajímá. Nebylo by to nic těžkého, stačilo by na telefon, nevím jestli na výšku, asi na výšku, nebo na šířku, možná na výšku klidně, na telefon, položit si telefon na stůl, no prdla, jest telefon na stůl. Museli byste mít telefon a sluchátka s mikrofonem, to by bylo ideální. Ten telefon si položit, mít mikrofon od sluchátek a dělat nějaký ASMR zvuky, třeba mě můžete pozdravit nebo říct nějakou otázku, nebo zkusit nějaký klepání, česání, cokoliv. A já bych na to nějak reagovala, odpověděla bych vám na otázku, pozdravila bych vás a nějak bych okomentovala váš výkon. To mě napadlo teď, není to špatný, co? Tak dejte vědět, jestli byste do takový výzvy šli. Tak se mějte krásně, jsem hrozně ráda, že už nám nevrtají. To je úplně balzám na duši, jo. Fakt. Zázrak, vrtali celý den a teď nevím, kolik je hodin, jsou asi 3